Děkuji za slovo. Já když mě Miluška říkala, že si to můžu zahájit sama, tak jsem se trošku zděsila, protože říkala, ale krátce. Což já víte, že když jako začne mluvit, tak má jako docela nabolí se, ale dobře, bude to krátké, máme vedro, tak aby jsme se tady neskáceli. Já si už tak 15 let, možná i díl, neustále pracuji ze sny, protože možná to je výsada výtvarníků nebo umělců, ale vždycky se mi zdály sny krásný, barevný, výtvarný, podle některých by se daly natočit klipy nebo krátké filmy, což teda neumím, tak jsem se snažila aspoň zachytit. A na těch nejstarších pracech ještě není tolik ta noční můra, která se na mě naletela teď jakoby poslední roky, ale byly to sny, které byly plné vášně, lásky a opojení a dobrodružství. A ty máte vlastně tady na těch velkých formátech.